Tak značka Rossignol je francouzská legendární značka, kterou znáte hlavně ze sportovního lyžování. V současné době nejvíc vidět naše krajanka Petra Vlhová, která loni udělala krásný úspěch, získala křišťálový globus lyžování a neustále s nimi se umisťuje na předních příčkách. Já mám v ruce zástupce závodních lyží z řady Hero. Tyhle jsou inspirovány závodními obřečkami, jsou určený pro dlouhý oblouk, pro zdatné lyžaře, kteří se nebojí dát tomu dlouhý oblouk a nebojí se rychlosti. Mají 71 mm ves na středu, sendvičová konstrukce, titanolová výstuž a prostě s těmito lyžemi nemůžete udělat žádnou chybu, když si chcete užít krásné oblouky ve velké rychlosti. Doporučuji.